Hledáte klidnou lokalitu pro bydlení a zároveň chcete zůstat v blízkosti Košic? Ráda bych vám představila 5izbový rodinný dům v obci Beňákovce, který nabízí dost místa nejen pro vás, ale i pro vaše milované mazlíčky. A to jen 10 minut od Košic. Velký pozemek umožňuje parkování několika aut, vytvoření odpočinkové zóny nebo vlastních projektů. Je to jednoduše místo, které se přizpůsobí vašemu životnímu stylu. Promyšlené dispoziční řešení nabízí světlou denní část, útulné pokoje a soukromí, které vytváří pohodlný prostor pro celou rodinu. Dům je z 90% zrekonstruovaný. Zbývajících 10 si můžete udělat přesně podle vašich představ. Beňákovce nabízí kombinaci rychlé dostupnosti do Košic, praktické občanské vybavenosti a klidného prostředí. Jmenuji se Eliška Tichá a pokud vás tento dům zaujal, ráda vás potkám na prohlídce. Vaše nové bydlení z profilu Reality Sabo může začít právě tady.